Git je příkladem programu, kterému se říká verzovací systém. Verzovací systém se stará o to, že si postupně můžete udržovat, jak se vyvíjel zdrojový kód vašeho projektu a případně jako může jako více lidí pracovat na jednom projektu najednou. A navíc tyto repozitáře pak lze zveřejnit někde na webu, aby si je mohli prohlížet i ostatní, případně aby taky jako ostatní do něj přispívali. Toto je příklad takového jednoho gitového repozitáře, který přímo patří k Linuxovému jádru. A můžeme si hned tady všimnout pár věcí. Za prvé, můžeme tady vidět nějaké jako soubory adresáře a můžeme vidět jejich jako poslední změnu a taky jejich poslední změna, která se na těch souborech provedla. Pak tady třeba jako můžeme vidět, jako kolik lidí jako na tom pracovalo, což třeba pro ně znamená aspoň 5000. Případně taky můžeme vidět, kolik bylo celkem udělaných změn, což v tomto případě je třeba přes 1 000 000. Samozřejmě tohle jsou poměrně extrémní čísla, protože Linux je hodně velká záležitost, ale můžou taky jako prostě existovat gitové repozitáře, které jsou jako hodně maličké a třeba jako mají jenom jednoho účastníka nebo jednoho pracovníka a má třeba jenom jako 5 nebo 10 komitů. Každopádně další taková věc, která tady zrovna vidět není, je, že je možné, že si můžeme programy rozdělit na několik větví a prostě jako říct, že jako máme prostě jako nějakou větev v programu, na které pracujeme, a až budeme někdy spokojeni, že ta větev jako je hotová a chtěli bychom, aby se jako v tom hlavním programu vyvíjela, tak prostě tu větev spojíme s původním programem. To si ukážeme, když tak později. Každopádně, teď si pojďme ukázat, jak můžeme si nějaký takový gitový repozitář postavit. Budu to ukazovat na trochu jiném webovém systému než je GitHub, ale pro GitHub to nejspíš bude velmi podobné. Ale v podstatě stačí někde jako najít něco jako nový repozitář nebo jako nový projekt. A tím pádem si tady jako můžeme napsat nějaký jako repozitář, to znamená, já to napíšu třeba jako přednáška. Repozitář nebudu nechávat jako soukromý. A pak tady jako si můžu říct, že chci jako dejme tomu říct, že jako jakou to má mít licenci, tak a tak dál. Každopádně to teď řešit nebudeme. A nechám si repozitář vytvořit. Tím je už vytvořený jako repozitář na webu. A teď je akorát potřeba tento repozitář si vytvořit i jako někde lokálně u sebe. Což, jak nám už tady Gita napovídá, můžeme udělat tak, že jestli vytvořím adresář, a teď prostě uděláme přesně to, co nám to tady říká. To znamená, vytvoříme nějaký soubor readme.md a zinicializujeme gitový repozitář. Od této chvíle už existuje repozitář, se kterým jako můžeme normálně pracovat. Akorát není spojený s tím repozitářem na webu, tak co my můžeme udělat je, vytvoříme úplně první commit, ať se má webová verze od čeho odpíchnout. Takže přidám readme, vytvořím první commit, ale teď si ten git bude stěžovat, protože on neví, kdo my vlastně jsme. A tady nám napovídá, co jako můžeme udělat. Takže nám říká, že od nás chce jméno a e-mail. Tak přesně podle toho nastavíme.
Každopádně první věc, na které si jako můžeme všimnout, je, že jméno a e-mail si můžeme zvolit libovolný a to jméno a e-mail se přesně bude používat jako identifikace toho, kdo udělá změnu. To znamená, že tam klidně dát falešný e-mail, můžete tam dát i jako vlastní skutečný e-mail, jako jsem třeba udělal já. Každopádně dál, pak nám tady jako říká takovéhle zaklínadlo, kterým tenhle ten repozitář spojíme tady s tím repozitářem na webu. A teď akorát ten repozitář opravdu dokončíme. Tak. Co se tomu nelíbí? Zkusím to ještě jednou. Pardon. Teď se tomu něco nelíbí. Tak schválně zkusím. Jo. Kličku. Udělal jsem ten commit. Jo, já jsem totiž neudělal ten commit. To je důležité. Protože ten commit jsem ještě zapomněl udělat, protože jsem jenom změnil nastavení, tak ten commit neexistoval a na to se to stěžoval. Tak ještě musím jako udělat ten nový commit. Což můžu prostě udělat tak, že řeknu git commit. A teď už mi jako git jako ochotně řekne, že jako přidávám nový soubor readme.md na jaké větvi a můžu tomu říct první commit. Tak a tím už se ten commit vytvořil. A můžeme jej přidat do repozitáře. Tak. Chviličku to něco dělá. A teď nám to odpoví, že to vytvořilo novou větev master na webu. A teď, když se skutečně tady podíváme, tak na webu je ten commit opravdu vidět. Tak. A nyní už je ten repozitář takovém stavu, že si je může jako stáhnout dokoliv jiný a taky na něm pracovat. Což jako třeba můžu tady ukázat, jak se to dá udělat. Tak. Takže tady si můžeme jako stáhnout, tady nám to odpoví, jakou adresu to můžeme stáhnout, takže si to skopíruju a pak prostě můžu napsat, že to chci naklonovat, to znamená git clone a vložím tady tu adresu, na které se ten repozitář nachází. A když tohle udělám a přesunu se tady do přednášky, tak si můžu všimnout, že už mám tady i ten readme.md. A teď. Teď jsme si ten gitový repozitář zaužili, tak pojďme do toho repozitáře psat i nějaký program. Tak třeba dejme tomu, že bychom chtěli přidat nejprve nějaký program, který prostě vypíše ahoj světe. My prostě tady napíšeme print ahoj světe. A tím, když už máme jako hotový soubor, který bychom chtěli jako zařadit, tak můžeme jako postupovat jak obecně následovně. Můžeme si napsat jako nějaký status, který nám řekne, na jaké větvi jsme, že ta větev je zesynchronizovaná se vzdáleným repozitářem a pak nám to řekne, je tady nějaký soubor hello.py, který není součástí repozitáře. A když ten soubor chceme přidat, tak nám to tady přímo jako napovídá, že můžeme využít git add, tak to přesně použijeme. Tak. Teď, když se znovu podíváme na status, tak vidíme, že máme tyto změny, která nám říká, že přidáme nový soubor hello.py. To znamená, teď už jako můžeme ten soubor opravdu jako poslat do repozitáře, to znamená, dáme git commit a napíšeme Python hello nebo ahoj světe.
samozřejmě mohli bychom jako pokračovat dál, ale teď ten commit existuje pouze u nás. Když se podíváme, tak tady to ještě nepřibylo. Tak jako musíme udělat, aby se to projevilo ta změna všem, je říct, že ty změny chceme poslat na server. To uděláme pomocí příkazu git push. A teď nám to řekne, že to tam poslalo. A když se teď podíváme tady do našeho repozitáře, tak tady uvidíme ahoj světe. Tak. Samozřejmě není třeba pořád používat jenom příkazovou řádku. Existují i nějaké další nástroje, které umožňují s Gitem pracovat. Třeba jako jeden takový je Gitg, který ukážu později. Pokud třeba jako budete používat nějaké IDEčko jako Visual Studio nebo VS Code, tak ten nejspíš bude mít taky nějakou zapracovanou Gitovou zprávu, která vám bude moct jako přímo z editoru přidávat a posílat změny a podobně. Každopádně to teď nebudu ukazovat. Teď budu ukazovat hlavně, jak se Git používá z příkazové řádky. Tak tím pádem jsme tady udělali nějakou změnu. Tak teď si můžeme opravdu jako věřit, že když se přesuneme do toho druhého repozitáře, který jsme udělali, tak tady, když se podíváme, tak tady ještě ten soubor nemáme. Musíme se tedy stáhnout novou verzi repozitáře, což můžeme udělat pomocí příkazu git pull, což je takový opačný příkaz ke git push, nemyslíte? Tak. A rovnou nám to i řekne, že tady přibyl nový soubor hello.py, a když se tady skutečně jako podívám, tak vidím, že tady opravdu ten soubor přibyl. Tak. A teď já jako nějaký jako druhý přispívatel se rozhodnu, že vlastně nechci, že vlastně jako bych chtěl naučit HelloPy nějaké nové triky. Dejme tomu třeba říct jaký je dneska den a že něco takového. Takže třeba můžeme říct, že bychom chtěli říct a řekneme, že teď je a no. A teď, když se spustíme, tak nám to řekne ahoj světe, a teď je tolika, a teď je 4.5. 17.30. Samozřejmě, teď, když máme jako nějaké změny, tak bychom chtěli něco s těmi změnami udělat. Speciálně třeba bychom se mohli chtít podívat, jaké změny oproti předchozí verzi jsme udělali. To třeba můžeme říct pomocí příkazu git diff. Diff jako změny, a tady nám to ochotně řekne, že od posledního commitu přibyly tyto řádky. A teď bychom chtěli tyto změny přidat. Tak můžeme poslat úplně stejně jako předtím. Můžeme říct, že abys přidal ty změny HelloPy. Když se teď podívám na status, tak nám to řekne, že máme jako nějaké změny v HelloPy, které jsme připraveni commitnout. Tak co kdybychom to commitli? Samozřejmě, protože tohle je ten druhý repozitář, tak po nás zase chce, abychom mu řekli jméno a e-mail, tak mu tentokrát dám asi trochu jiné jméno a trochu jiný e-mail, aby to bylo i vidět, že se ty změny opravdu dějí. To znamená,
teď, když jsem si to nastavil, tak opravdu jako můžu udělat ten commit a řeknu, tady máš i datum. A teď, když tu zprávu uložím, tak vznikl commit. A můžeme se jako třeba podívat, jaké komity mezi tím vznikly, což jako se můžeme podívat pomocí logu. Ano, nám to řekne, že náhodná kočka vytvořila komit s názvem tady máš i datum, zatímco nějaký Vašek vytvořil nějaký Python ahoj světe. A taky nám to tady ochotně řekne, že tohle je poslední stav vzdálené verze našeho programu. To znamená, když se i podíváme jako do statusu, tak tady nám to taky prozradí, že my jsme o jeden commit dál, než je ten vzdálený repozitář. Tak pojďme teda udělat ten git push. A znovu se to dostalo i do repozitáře. A když se podíváme tady, tak tady vidíme, že nějaká náhodná kočka udělala nějakou změnu. Super. A stejně tak, jako tady jsme si mohli udělat git log, tak úplně stejně ve webové verzi se můžeme tady jako podívat na log. Případně jako si můžeme proskoumat jako soubory a podívat se, jak se ten soubor změnil. To znamená, před minutou se stala nějaká změna a před 7 minutami nějaká jiná. A takhle jako můžeme postupovat dál. Já se teď přepnu zase do toho druhého repozitáře, který tady mám uložený. A teď si řeknu, že vlastně nechci pozorovat svět, ale chci pozorovat, dejme tomu KSP. Tak jako udělám tu naši změnu a teď se podívám na tu změnu a tentokrát dejme tomu nějakým grafickým rozhraní, abychom tady pořád nepoužívali jenom příkaz v řádku. Tak třeba jako jedna taková věc se jmenuje git g, kterou si můžete nainstalovat. A ta nám tady prozradí pár věcí. A to, že jsou tady jako nějaké komity, a tady, když si jako můžeme přepnout, že tady jako máme nějaké změny, které jsou hello.py, tak prostě řeknu, že je chci jako zařadit. A tady znovu jako přidám jako nějakou zprávu, takže nezdravíme svět, ale KSP. Tohle vybereme, že chceme vybrat tady tyhle ty změny, tak vybereme a jsou připravené, a teď když to zařadíme, tak tady vidíme nějak, že tady máme jako nějaké změny v HelloPy, tak to prostě zařadíme. Tak. A teď když se tady podíváme, tak tady máme tu změnu připravenou, a dokonce když se podíváme i tady do našeho logu, tak vidíme, že tady ta změna opravdu přišla. A kdybychom se třeba chtěli podívat, jak ta změna vypadá, tak si můžeme i celý ten commit vypsat třeba pomocí příkazu git show. A tady uvidíme, kdy to vzniklo, kdo je autorem, jaká je zpráva a taky jaké změny proběhly. Tak a teď si řekneme, že bychom tuhle tu změnu chtěli jako poslat na server. Tak to pojďme zkusit udělat. No a git nám odpoví, ne, protože se pokoušíš poslat nějaké změny, ale mezi tím ty změny děláš na staré verzi. To znamená, tady nám to dokonce jako hezky jako poradilo,
že to bylo odmítnuto, protože vzdálený repozitář obsahuje změny, které já nemám, a radí mi, ať použiju git pool. Tak to pojďme udělat. Tak. No ale co se stalo? Zkusili jsme to udělat, ale vznikl nám konflikt. Speciálně. Ono se totiž stalo, že ty změny, které jsem udělal já v tom repozitáři a nějaká náhodná kočka v tom druhém repozitáři, se navzájem nějak ruší. A říká nám to, ať ty konflikty opravíme a pak ať výsledek komitneme. Tak to pojďme udělat. To znamená, když se podíváme na status, tak nám to tady odpoví, že hello.py zněli oba. Takže když se pojďme podívat do toho našeho hello.py. No a tady vidíme, že tohle jsou moje změny, ale tohle jsou změny, které jsme dostali zvenku. A teď je na nás, abychom ty změny nějak jako vyřešili. To znamená, my v tomto případě prostě můžeme říct, že tohle to smažeme. Tady dáme ahoj KSP. A takhle to hezky upravíme, uložíme. A teď poradíme, že to je připravené, takže zase použijeme git add hello.py. A tady nám to řekne, že je to připravené, že všechny konflikty jsou vyřízené, ale pořád ty bitvy spojuju. A že mám použít git commit. Tak to pojďme zkusit udělat. A tady nám to řekne, že jako nějak jako spojujeme nějaké dvě větve a vznikly jako nějaké takové konflikty a další věci, které by se nám hodily znát. Tak ale my to uložíme. A teď, když se podíváme do našeho logu, tak tady vidíme, že tady máme jako nezdravý svět, ale KSP, že tady i datum a že tyhle ty dvě větve byly spojené. Speciálně můžeme se podívat, jak to vypadá graficky. Takže tady vidíme, že tady byl nějaký ten commit ahoj světe a pak tady byla jako nějaká větev, kde jako tady jsem měl nějaký datum a tady, že jsme místo svět ale KSP ozdravili a teď, že se tyhle ty dvě větve spojují do jedné, přičemž jako vzniká jako konzistentní stav pro všechny. A teď jako můžeme udělat prostě to, teď jako můžeme jako říct, že jsme s tím změnem spokojení. A tak prostě tyhle ty změny pošlu ven zpátky na server, což udělám zase pomocí git push. Tak. A tím pádem, když se teď tady jako podívám, tak tady vidím, že nějaká větev jako byla spojená. A když se tady jako na ten server podívám, tak opravdu je tady ahoj KSP a je tady i to datum. A když se tady jako podívám na revize, tak tady jako vidím všechno. Stejně tak jako si můžu zobrazit ten graf, kde tady přesně vidím, že tady tyhle ty dvě větve na chvíli byly různé, ale pak se spojily v jednu. Samozřejmě můžeme si taky říct, že jako tu změnu neuděláme jednu, ale více. A pak je jako můžeme zase poslat jako na jednu. To znamená, teď tady přidáme třeba další funkcionalitu a třeba se zeptáme. Třeba jako se zeptáme na jméno, tak a na to odpovíme třeba
Když se podíváme jako na status, tak vidíme, že jako hello.app je nějak jako upravené a zase se jako můžu podívat na nějaké změny. A tady vidím, jako, že jsem přidal tady tyto řádky, tak s těmi řádky jsem spokojen, tak prostě řeknu git add hello.py a git commit. No ale teď si třeba představme příležitost a to, že jsme vlastně jako udělali nějakou změnu, ale že vlastně jako ten commit ve skutečnosti je v tom nějaká jako chyba, nebo je tam něco, co jsme nechtěli udělat. A chtěli bychom tu změnu vrátit. Tak vzhledem k tomu, že jsme to ještě neposlali na server a že to je pouze lokálně u nás, tak to udělat můžeme. Speciálně prostě můžeme říct, že chceme ve skutečnosti tu větev jako nějak resetovat. To znamená, můžu říct git reset a řeknu, že chci jako aktuální větev, ale o jeden commit dříve. Tak. To mi odpoví, po resetu zůstal tenhle ten soubor upraven a teď, když se podívám do logu, tak vidím, že ten commit zmizel. Takže teď prostě můžu zase jako vzít ten náš soubor a udělat něm nějaké dodatečné změny, uložit a commitnout znovu. Tak. A můžeme to třeba jako poslat zpátky jako zase na server. Pak zase jako v druhém repozitáři si můžeme změny stáhnout. Od této chvíle už jsou ty změny u nás. Tak třeba jako tady můžeme jako udělat nějaké jako další změny. Tak. A dejme tomu, že se teď třeba zeptáme. Třeba jako si, že se zeptáme jako na nějaké hádání čísla. A pak dejme tomu, že řekneme if pokud číslo je 42, tak print. A teď dejme tomu, že prostě jako jsme jako tak zapálení, tak prostě máme jako tady nějaké změny. Podíváme se do diffu, že je máme, tak je prostě přidáme. Uděláme změnu. A rovnou to pošleme na server. No ale byli jsme tak zapálení, že jsme to vlastně nevyzkoušeli spustit. Ano, nám to řekne syntax error. No a to už je tak trošku problém. Tak co s tím můžeme udělat? No tak jako vzhledem k tomu, že ta chyba už se jako dostala do serveru, tak jako máme dvě možnosti. Buď to jako prostě rychle upravíme, což jako znamená, jako, že uděláme další commit, anebo řekneme, že chceme ten commit jako vrátit zpět. To znamená, řekneme, že tohleto chceme zrušit. Samozřejmě ono to jako vytvoří nový commit a reálně se to jako stále dostaneme ven do světa, ale pořád jako je to asi menší zlo, než aby tam ta chyba zůstala jen tak nezměněna a někdo jiný by se pak na tom rozbil zuby. Takže jsme jako udělali nějaký commit, když se podíváme na status,
tak nám to jako zase říká, že jsme o jednu větev dál. Když se podíváme do logu, tak tady vidíme, že to vlastně rušíme. Tak teď jako to, že jsme to zrušili, můžeme poslat zpátky do světa. Když se tady podíváme, tak tady jako přesně vidíme celou tu naši historii. A teď jenom, protože tak jako půl hodiny od přednášky, tak bych se chtěl zeptat, jestli máte teď jako nějaké dotazy k používání Gitu, to znamená to základní používání, kdy pracuje třeba více lidí společně a upravujete soubory a postupně přidáváte změny. Tak já bych se zeptal, když třeba ten svůj program nechci psát přímo takhle v tom editoru, v příkazové řádce, jak jsi to dělal ty, tak jak tam nahraju přímo třeba celý ten soubor? Pardon, teď jako jak nahraješ? Nebo prostě mám, dejme tomu nějaký program a prostě... Ty jsi tam vlastně psal rovnou už takhle v té příkazové řádce, takže kdybych já měl ten program a chtěl ho tam rovnou nahrát, tak jak bych to udělal? Jo. Jako dejme tomu, že jako máme, si jako od někud půjčíme, dejme tomu, si tady jako skopíruji jako nějaký soubor, který jsem si vytvořil od Tmut. A teď se můžeme jako podívat, co si o tom myslí Git. Tak Git tady vidí jako nějaký soubor, o kterém nic neví. A pokud bych ho chtěl jako přidat do repozitáře, tak prostě může normálně říct Git add, že tady tenhle ten soubor přidávám. A teď, když se podívám, tak říkám, v příštím commitu přidávám tento soubor, který jsem jako si vytvořil jako někde jinde v editoru. A pak prostě normálně můžu jako říct, že ho chci commitnout. A pak se mě jako zeptá na zprávu, tak třeba můžu dodat, že to je prostě nějaká zpráva. A teď, když se podívám do logu, tak tady ten soubor opravdu přibyl. A když se podívám, tak to tady jako dokonce píše jako co všechno jsem přidal, že jsem prostě přidal úplně celý soubor. V podstatě Gitu je úplně jedno, odkud ten soubor upravuješ, nebo odkud ten soubor přišel, pak jenom jak on se dívá, jestli je ten soubor jiný a říká ti změny, případně ti říká, že soubor nezná a že ho můžeš přidat. Odpovídá tohle tvůj dotaz? Jo, a ještě se doptám, kdybych třeba chtěl udělat nějaké změny v tom souboru, a tak můžu to zase udělat externě a případně jak tam nahraju ten soubor znova, nebo dám ho tam znova, tak... už to přímo samo rozezná, jo, ty změny. Přesně tak. Tak dejme tomu, že... Dejme tomu, že tady jako mám jako ten soubor nějak a chtěl bych tady jako udělat nějakou změnu. Třeba dejme tomu, jako tady bych chtěl místo 10 000. A uložím to v nějakém externím editoru. A teď, když se jako tady podívám, co si o tom myslí Git, tak už hned vidí, že tady nastala nějaká změna. A když se jako podívám, jak ty změny vypadají, tak mi to opravdu přesně řekne, že tady jako jsem to tady z 10 změnil na 1000. A pak jako zase jako můžu normálně jako přidat commit a celé to pushnout. Každopádně já teď ten commit zruším. A teď, když se podívám, tak tady ten soubor mi tak tady zůstal nezměněný. A div o tom souboru nic neví, protože ten soubor je z jeho pohledu, jako oni vůbec nic neví. Protože jsem to zrušil. Dobře. Ano? Můžu se ještě zeptat, můžu tam vlastně na ten git dávat jakékoliv soubory? Ano, nejlépe je,
Nejlepší je, když Gitu dáváš pouze textové soubory, protože s těmi se umí pracovat mnohem s nás, protože jako můžeš kontrolovat po řádcích a tak. Zatímco u binárních souborů jako Git nemá jako žádné řádky nebo tak, tak prostě jako ty soubory bere prostě, že se změnily úplně celé. Mm-hmm. Že jako u binárních souborů Git neumí ty změny dělat inkrementálně. Dobře, děkuju. Takže vlastně jako pokud někdy pracuješ na Gitovém repozitáři, tak asi takový nejlepší postup je vždycky do toho repozitáře přidávat pouze jako zdrojové kódy a ty soubory, které jsou nutné k tomu, abys ten program nějak zkompiloval, ale už tam nebudeš přidávat ty zkompilované binárky třeba. Protože ty si umíš vždycky vygenerovat sám. A jsou ještě nějaké dotazy? Doteď jsme s Gitem pracovali celkem přímočaře. Přidávali jsme soubory, vydávali jsme změny, pracoval jsem s více lidmi a tak. Ale co kdybych si teď jako chtěl říct, že jako bych chtěl mít prostě jako nějakou jako nezávislou Gitem vývoje, kterou možná prostě někdy v budoucnosti přidám jako do toho repozitáře. Tak to je možné. A můžu to vytvořit tak, že prostě řeknu Gitu, vytvoř mi prosím novou větev. Tak jak tu větev třeba nazveme, co bychom třeba jako chtěli naimplementovat za novou úžasnou feature. To je asi jedno, něco vymyslí. Tak co třeba... kalkulačka. Tak. Tím jsme vytvořili novou větev. A když se podíváme, co si myslí jako status, tak ten nám pořád říká, že jsme na větvi master. Protože ono to sice jako vytvořilo novou větev kalkulačka, která začne jako v aktuálním komitu, kde jsme v masterovi. Ale abychom skutečně s tou větví mohli začít pracovat, tak se do ní teprve musíme přepnout. To můžeme udělat příkazem git checkout, kterému prostě dáme ten název větve. A to nám jako zase git krásně jako řekne, že jsme se připli do větve kalkulačka. A když se podíváme na status, tak prostě vidíme, jsme ve větvi kalkulačka a že vlastně jako není co komitovat, protože nejsou žádné změny. Tak pojďme vytvořit nějaký jako soubor kalkulačka.py. Tak a teď dejme tomu, že jako začneme jako psat jako nějak tu naši kalkulačku. To znamená a se rovná dejme tomu, že se zeptáme zadej první a zadej druhé číslo a pak operace, anebo pak print a plus b. Dejme a součet. Tak. A tady, jako když se podíváme na status, tak tady vidíme, že jsme vytvořili jako nějaký nový soubor kalkulačka, tak je pojďme přidat. Tak. A zase jako můžeme udělat commit. Tak. A tím pádem máme jako teď nějakou větev, ve které jako máme kalkulačku a tady máme jako nějaký Python soubor. A teď jako si usmyslíme, že vlastně jako teď potřebujeme něco udělat v té hlavní větvi, třeba opravit jako nějakou chybu nebo přidat nějakou jako zásadní jako feature, které je potřeba hned, tak se přepneme zpátky do hlavní master větve.
přepneme se do větve master. A teď, když se podíváme, tak naše kalkulačka zmizla, protože ona není součástí větve master. Tak. A teď jako můžeme jako dál jako pracovat, protože jako na tom Hello World a dejme tomu, že přidáme jako nějakou důležitou feature a dejme tomu, jako, že řekneme print git je super. Znovu si mi jako můžeme podívat jako na stav. Přidáme si jako ten hello pie. Commitneme to. Přidáme zprávu. A pošleme ji prostě dál. A teď, když se jako tady podíváme, jako jak to vypadá tady, tak si můžeme všimnout, že opravdu jako o tom ví, že git je super. Ale když se podíváme do revizí, tak tady nikde nevidíme, že by tady jako byla jakékoliv zmínka o kalkulačce. Dokonce ani tady jako žádná větev kalkulačka není. To je z toho důvodu, protože jsme si udělali takzvanou místní větev. To znamená, to je větev, která žije pouze jako v našem repozitáři. A skutečně, jako když se přepnu do toho druhého repozitáře, tak dám git pull, ať jako opravdu mám všechny změny. A teď si řeknu, že si jako do větve kalkulačka. Ale ono nám to prostě řekne, že větev kalkulačka neexistuje. Protože v tom repozitáři skutečně neexistuje. Tak to pojďme opravit. A přepněme se tady do naší větve kalkulačka. Tady. Když se podíváme, tak vidíme, že tady máme nějakou větev kalkulačka a nějakou jako větev master, ve které teď aktuálně jsme. Tak se přepneme do větve kalkulačka. Tak. A teď, když se podíváme na status, tak a na analog, tak vidíme, že tady máme jako ten začátek kalkulačky, ale už tady není ten commit, že git je super. Protože ten commit je součástí jiné větve, než jako o té naší kalkulačkové. Takže když se teď podíváme, jako třeba jako jak to vypadá z pohledu Gitu, a podíváme se tady jako na všechny větve, tak tady vidíme, že jako nějaká větev kalkulačka, a pak tady jako nějaká jiná větev, že Git je super, a že ty dvě větve spolu nějak nesouvisí. Tak jako co bychom mohli chtít je, buď to prostě jako neřešit, a prostě jako si s tou větví jako hrát dál a dál, anebo a potom jako někdy později prostě tu větev kalkulačka přidáme do mástra. Což jako si teď jako můžeme ukázat. První věc, kterou bychom možná jako chtěli, pokud bychom chtěli, aby ta větev byla veřejná, tak jako můžeme jako zkusit napsat git push. Ale to si stěžuje, protože kalkulačka neexistuje na tom vedlejším repozitáři. A zase nám tady git ochotně říká, že to může opravit tímto příkazem. Tak to pojďme tímto příkazem udělat. A tím pádem už i větev kalkulačka existuje i tady na repozitáři. A teď, když se tady podívám, tak tady vidím i tu novou větev kalkulačka. A teď můžu jako normálně jako pracovat na té větvi kalkulačka úplně stejně jako v masteru. To znamená git pull, git push můžu jako používat a prostě pracovat tak jak to. Takže teď třeba jako si řekneme, že náš druhý bych chtěl jako spolupracovat a dáme git pull. Tak. A to nám řekne, od poslední doby, co jsi natáhl repozitář, vznikla nová větev kalkulačka. A od této chvíle už se do ní můžeš přepnout.
A opravdu, když se podíváme, tak tady vidíme ten náš soubor kalkulačka.py. Tak pojďme tady jako na té věty pracovat. Tak. A dejme tomu, že se zeptáme na zadej operátor. A pak se jako nějak bude, a pak jako budeme chtít podporovat i další operace než jenom sčítání. A teď if, pokud operátor je plus, tak prostě prohlásíme součet, jinak pokud je to minus, tak prohlásíme rozdíl, jinak pokud je to krát, tak tady to řeknu, že to je součin, až jako můžeme jako taky jako děleno. Tady můžeme říct, že po chvíli. Else a jinak. Operátor. Tady ještě. A teď, když jako vyzkoušíme naši kalkulačku, tak se nás ptá jako na první číslo, tak tomu dáme třeba 5, pak se ptá na druhé číslo, tak tomu dáme 2, dáme tomu operátor plus a řekne, že to je součet, 5, 2, minus, že je rozdíl. Tak se nám to líbí, tak jako tady vidíme, jako jaké jsou změny, vidíme, že jsme nějaký jako řádek odstranili a nahradili jsme ho jinými, a že vlastně to opravdu chceme, tak dáme git add kalkulačka.py, zase commit. Tak řekneme, že kalkulačka umí jiné operátory a pošleme to zase jako do serveru. A tady, když se podíváme, tak tady už se nám ten commit jako objeví. A dejme tomu, že teď už jsme spokojení s tím, jak ta věta vypadá a chtěli bychom ji dostat už jako do té hlavní větve master. Tak to můžeme udělat tak, že ty větve spojíme. A platí obecně to, že spojíme jednu větev do jiné. To znamená, když chceme, aby se do mastera dostala větev kalkulačka, tak se musíme přepnout do větve master, což teď se můžeme podívat, že opravdu v té větvi master jsme, tak a řekneme, že chceme spojit větev kalkulačka. Tak. A teď se nás jako to zeptá jako na nějakou commitovou zprávu, protože spojujeme dva commity, tak jako musíme vytvořit nový commit, který jako to nějak jako spojí dohromady. Tak prostě jako dejme tomu, že prostě řekneme, že spojíme větev kalkulačka. Tak a to prostě pošleme na server. A teď, když se tady podíváme na naši větev master, tak tady vidíme, že tato větev už je součástí té výchozí větve. To znamená, že tu větev jako už můžeme i jako později smazat, protože tahle větev už je hotová. A když se podíváme na master, tak tady už vidíme i tu kalkulačku. Když se podíváme do revizí, tak tady vidíme i jako ty naše jako komity kalkulačky, když je super. A když se podíváme na graf, tak tady opravdu vidíme, že tady chvíli jako byly dvě různé větve, které se pak později spojily. A tím pádem jsme v podstatě jako zahrnuli novou feature do našeho hlavního repozitáře a téhle větve se můžeme zbavit. A jak tohle můžeme udělat? Tak buď jako pokud máme jako nějaký jako repozitář na webu, tak když se tady jako vrátíme tady k těm větvím, tak nám to tady hezky jako říká, že jako tu větev můžeme smazat, protože ta větev už je součástí, tak nám to dovoluje. A když tohle jako uděláme, tak potom jako už ta větev zmizí.
Každopádně já to ukážu, jak se to dá udělat z příkazové řádky. A to můžu říct tak, že řeknu git push origin a řeknu dvojtečka a dvojtečka kalkulačka. Čímž já říkám, tuhle tu větev já už odstraním a už ji nechci. Tak a řekne to, tahle větev byla odstraněná. Ale teď ta větev byla odstraněna jenom jako z hlavního repozitáře a my se do té větve stále můžeme, ta větev stále existuje u nás. Tak. Ale řekne nám to, že ta větev je jako založena na nějaké vzdálené větvi, která už ale zmizela. Takže my se jako dozvíme, pokud jako ta větev zmizela, a pak prostě můžeme udělat to, když se přepneme zpátky do mástra a pokud nás ta větev už vůbec nezajímá, tak je prostě odstraním i z lokálního repozitáře. Což můžeme udělat git branch, pomočka d a kalkulačka. Čímž pádem jsme odstranili tu větev a když se podíváme do logu, tak tady už nikde jako není žádná zmínka o tom, že by větev kalkulačka někdy existovala. Ale když se podívám, stejně tak jako v GitG, už tady jako nikdy jako větev není vidět. Jediný pozůstatek, který od té větve je tady vidět, je, že tady někde byly nějaké jako na sobě nezávislé komity a že tady jsme nějakou větev spojili. A smazat větev se úplně jako stejně můžeme rozhodnout, když zjistíme, jako že děláme jako na nějaké větvi a zjistíme, že ta větev vlastně nikam nevede a že nám vlastně vůbec nevadí to všechno zahodit, tak prostě odstraníme větev a tím pádem prostě všechny celou větev zahodíme a je nám úplně, a pokud nám jako bylo jedno, že jsme tu větev zahodili a že jsme tím ty změny ztratili, tak nám to vlastně vůbec nevadí. A teď jako když se tady přepnu zase do toho citáře, tak jako tady si to jako stále myslí, tady si to jako stále myslí, že kalkulačka existuje, ale to je z toho důvodu, že tady jsme ten repozitář ještě nesynchronizovali, tak můžeme jako napsat git pull. A tady nám to jako řekne, že jako ta větev jako už nějak jako neexistuje, sice jako řekne nám to trochu jako krypticky, ale jako v podstatě nastala nějaká chyba při poolu a vidíme, že větev master se normálně jako dostala, tak se můžeme připnout do větve master a tentokrát jako můžeme znovu udělat jako git pull. Mimochodem tady si můžeme všimnout, že git pull skutečně stáhne jenom změny v aktuální větvi, a ne ve všech větvích. Někdy na to můžete narazit, ale je to dobré z bezpečnostního hlediska, že jako si tím jako nezanesete jako změny jako nikam jinam, kde by se třeba nechtěli. Stejně tak jako git push taky posílá jenom změny v aktuální větvi. A když dám git pull, tak se tady dozvím, že jsem jako dostal kalkulačku. A když se podívám na git, když se tady podívám na to, tady, tak jako tady sice jako vidím jako, že jako se vznikla nějaká kalkulačka a tady jako, že byla jako nějaká větev kalkulačka, akorát, že jako už jako z tohohle repozitáře už jako neexistuje. Takže prostě tu větev můžeme zase smazat. Teď se zase zeptám, máte nějaké dotazy k větvím v Gitu? Mě by zajímalo, jak si tam třeba vytvořím nějakou složku nebo adresář. Úplně stejně jako bys to dělal prostě normálně, akorát pak Gitu musíš říct, že jako obsah toho adresáře chceš přidat do repozitáře.
to můžu předvést a třeba vytvořím nový adresář a dejme tomu jako nějaká jako dokumentace, tak první taková věc je, protože ten adresář je prázdný, tak taky Git ignoruje, protože prázdné adresáře z pohledu Gitu může znamenat, že jako ty adresáře jsou nezajímavé. Ale teď, když jako se přesuneme do tého adresáře docs a uděláme tady jako nějakou jako dokumentaci a řekneme program hello.py zdraví KSP ITB a program kropačka.py je umí počítat. To je magie, že? A teď, když se podíváme jako na status, tak nám to jako řekne, že aktuální adresář, ve kterém jsem, je vlastně jako z pohledu Gitu, neznámý. Stejně tak tady nám to řekne, že adresář doc je pro Git neznámý a můžeme se rozhodnout ten adresář přidat. A můžeme to udělat buď tak, že řekneme, že chceme jako přidat buď jako ten samostatný adresář a tím pádem se přidá všechno, co je v něm, anebo že chceme přidat jenom jako jeden soubor z adresáře. To znamená, já si tady jenom vytvořím ještě jeden soubor dejme tomu jako špatný soubor. A teď jako můžu ukázat skutečně ty změny. To znamená, když dám git docs a udělám se na status, tak vidím, že se mi tady dostal i ten špatný soubor, což bych nechtěl. Tak já si můžu říct, že jako tyhle ty změny se mi nelíbí a tak napíšu git reset. Tak a tím pádem jsem to jako celé zrušil a můžu jako to začít přidat odznovu. A teď prostě opravdu, že přidám jenom docdokumentace.txt. A teď vidím, že jsem přidal nový soubor dokumentace.txt a že existuje i jako nějaký neznámý špatný soubor. A od této chvíle zase jako můžu udělat nějaký commit a postupovat jako dál. Mimochodem, pokud bychom nechtěli zrušit jako úplně všechno a jenom třeba jako část nějakých věcí předtím, než to commitneme, tak můžeme zase použít git reset a dát tomu jako ten název toho souboru, to znamená docs.txt a pak na to zase git zapomene. Takže já to jenom přidám. A pošlu normálně do adresáře. A tady, když se podívám, tak tady opravdu vidím, že vznikl nový adresář, ve kterém najdu správně akorát tu dokumentaci. No, když si třeba otevřu nějaký zdrojový kód na GitHubu, tak já vlastně vždycky vidím tu hlavní větev. Ano, vidíš tu hlavní větev, ale může se jako mezi těmi větvemi přepínat. Mm-hmm. Třeba jako tady, když se podíváš na zdrojový kód, tak tady aktuálně vidíš větev master a tady bys si jako mohl vybrat jako nějakou jinou větev a prohlížet si tu. A vlastně ta snaha je taková, aby jako ten hlavní kód byl vždycky v té hlavní větvi. Ano. Mm-hmm. Aby jako ten kód, který jako ten jako kanonický kód, který má jako platit, byl vždycky v té hlavní větvi. A třeba jako já můžu zkusit tady najít nějaký jiný repozitář, který má i jako nějaké vývojové větve, třeba Trio, což pokud jste byli na přednášce o synchronním programování, tak nejspíš budete znát. Tohle dám totiž v celém GitHubu, jsem chtěl. A najdu tady jako Trio. Tak, tady vidím, že existuje jako 14 větví a když se tady podíváme, tak tady jako jsou vidět jako různé, přesně jako ty různé větve.
do kterých jako se tady jako můžu připnout, takže když se připnu tady, tak jako tady vidím, že ta větev je o 1160 komitů za masterem. Můžu se podívat, jako jak ty větve vypadají v porovnání. A že vlastně jako master je v podstatě není rozdílný od té větve. Případně tady jako můžu zkusit jako nějakou jinou větev. Třeba tady. A tady vidět, že jsou nějaké změny mezi masterem a PyPy. A ty změny vypadají nějak takto. To je teď ode mě jako všechno k takovému rychlému úvodu do Gitu, takže teď nechávám prostor na další dotazy a případně, co byste jako dál jako chtěli ohledně Gitu prozkoumat. Můžu třeba ukázat jako nějaké jako vychytávky, jak Git používat líp, třeba jako nějaké jako věci, které Git umí a které umí být užitečné, případně jako povídat jako o Gitu trošku víc do hloubky, jako proč funguje tak, jak má. Volby jsou na vás teď. Já nějak jako moc nevím, na co se mám ptát, když jako zrovna, že jo, nic tam jako k ničemu to zrovna nepoužívám. Takže jako pro mě by byla asi jako vyhovující i nějaká jako snužka náhodných věcí, co by se mi mohly někdy hodit, když to hodlám používat. Jasně. Tak. Takže jo. A tak, tak dobře, tak můžeme jako povídat o takových různých náhodných věcech. Jedna věc, co je taková zajímavá ohledně Gitu, je, že Gitový repozitář může existovat pouze lokálně, že ho vůbec jako nemusíte vytvářet jako na straně jako GitHubu nebo tak. A pak jako můžete používat Git k tomu, abyste si třeba jako zálohovali nějaké jako konfiguráky nebo dokumenty nebo jako cokoliv prostě u sebe. Prostě Git jde používat i jako zálohovací nástroj. Pak jako samozřejmě jako další věc, s tím zálohováním taky souvisí to, že pokud bychom se jako chtěli vrátit, nebo pokud bychom se chtěli podívat jako do minulosti, tak když se jako podíváme na nějaký log, tak tady má prostě vždycky jako máme nějaký commit, který má k sobě hash. A my si můžeme říct, že bychom se chtěli podívat, jak ten zdrojový kód vypadal v době, kdy jsme se ptali na to číslo. Tak můžeme prostě říct, že jako dáme git, checkout, tady jako tuhle ten daný commit a tím se přepneme do nějakého commitu, který jako nám jako jenom prozradí, že nejsme jako v aktuálním čase, že jsme někdy v minulosti, ať si dáme pozor ohledně věci, když děláme commity. A teď jako když se podíváme jako na status, tak tady prostě vidíme, že jsme jako někde jako na nějakém dřívějším commitu a speciálně, když se podíváme na hello.py, tak tady vidíme, že to bylo v době, kdy jsme tady přidali to číslo a kdy tady ještě nebylo, kdy tady jako třeba jako nebylo to, že git je super, ani tady není kalkulačka, prostě jsme v minulosti. Stejně tak si můžeme všimnout, že je tady jako ten adresář doc, ve kterém je ten špatný soubor, protože o tom git nic neví. Ale už tady není ta dokumentace, protože to je součástí repozitáře, a ten soubor v té době ještě neexistoval. A teď jako když jako jsme jako v nějaké větvi, teď jako když jsme jako v nějaké minulosti a chtěli bychom jako si říct, že jako vlastně jako v té minulosti jako něco, co bychom jako chtěli jako zachovat nebo vrátit zpátky, a nebo dokonce jako z toho vytvořit novou větev, tak prostě může, tak jako třeba můžeme založit jako novou větev, která bude třeba být branch fix číslo. A teď se jako přepneme do té větve fix číslo. Když se podíváme do logu, tak jako jsme pořád jako někde jako tady jako v té staré větvi. Když se jako podíváme na to, jak to vypadá tady v tom našem grafu změn, tak tady někde vidíme, že master je tady a tu novou větev jsme založili někde v minulosti. Takže teď jako třeba můžeme udělat to, že opravdu tu chybu opravíme. A řekneme prostě git add jako ten hello py a commit chyba
opravena. A teď jako mám jako někde tady tu větev a ani a může se rozmnožit, ani jako nebudu pušovat, že prostě ani nebudu pušovat někam ven, jenom si ověřím, že skutečně funguje. Jmenu si Vašek, hadej číslo, tak zkusím pohodnout třeba 42, jak jsem to věděl. No, takže vím, že to funguje, tak se teď můžu přepnout zpátky do mástra a tu větev spojit s tamtou větví, takže dám git merge a to je fix číslo. Vznikl tady nějaký merge konflikt, což se ani nedivím, tak se můžu podívat do toho, co mi to jako udělalo. A prostě čeho si to všimlo je, že tady jako na tom místě jako někdy vznikl git je super a tady je jako nějaké hádání čísla a on neví, co s tím, jestli to má být předtím, potom nebo vůbec. Tak tomu trošku napovím, tak prostě řekneme, že git je super až později. Tak takhle to upravíme. A řeknu. A teď jako, když jako mám všechny soubory upravené a jsem si jistý, že opravdu jako všechny změny chci jako poslat, tak můžu rovnou říct commit pomlčka a. Čímž řeknu commitni všechny změny. A tady mi to prostě řekne, že se jako změnil hello.py, tady, že jako spojí větve, tak uložím. A když se podívám do logu, tak tady mám jako nějaké spojení větve. A dokonce, když se jako tady podívám, jako zase na graf, tak tady vidím, že tady byla jako nějaká větev fix číslo, tady nějaká větev master a že už se tady ta větev celkem košatě větví. Že už se tady začíná ty větve celkem propleté. Tak. A může to teď jako normálně jako pushnout. A teď, když se přepnu zase do toho druhého, do toho druhého repozitáře, stáhnu si změny, tak se jako můžu podívat do logu, vidím tady, že tady jako byla nějaká větev fix číslo, o které jsem ani neviděl, že existovala, protože když se jako podívám do gitku, tak tady jako já nevidím, že by tady nějaká větev byla, protože v tom druhém repozitáři nikdy neexistovala. Takže to je jako třeba jako jedna taková věc. Další taková věc, co se může stát, je, že jako dejme tomu jako zase jako tady jako upravuju nějaké jako další věci a řeknu elif operátor se rovná mocnina, tak prostě pošlu, že mocnina je a střížka b a teď řeknu, že to chci přidat a dám commit a napíšu, že kalkulačka umí i mocnit. Tak. A teď jako si můžu jako podívat jako na ten svůj commit a všimnu si, že tady mám jako nějakou maličkou chybičku, kterou že jsem to ještě nepušnul jako do zdaného repozitáře. To znamená, že ten commit ještě můžu narychlo změnit. Což jako ukážu, jak můžu udělat. Tady prostě přidám mocnina. A řeknu zase jako git add kalkulačka.py a teď řeknu git commit, ale říkám oprav předchozí commit. Ono mi to jako dá zase jako ten název, tak to jako uložím. A teď, když se podívám do logu, tak tady je pouze ten jeden mocnící commit, není tam druhý. A když se podívám, tak už je tady i ta změna opravená. Takže teď to prostě můžu normálně pushnout. A git se vůbec nestěžuje, protože z jeho pohledu ten commit jako vznikl až jako v době, kdy jsem udělal push. Takže ani neviděl, že ten commit byl změněn. Stejně tak jako si můžu říct, jako že udělám jako spoustu změn, a že jako z těch změn jako chci komitnout jenom některé. Dejme tomu, zase vezmu kalkulačku, napadají vás nějaké další hezké operátory. Dobře.
Aha, promiň, tak to jsem nechtěla. To mi nějak myslela, že to bude nějak jednodušejší. Jo, tak já bych třeba přidal modulo ještě. Elif operátor se rovná modulo. Modulo je procento B. A pak ještě přidám jeden operátor a to... dejme tomu operátor se rovná nějaké f, tak magická funkce je a druhou plus b na druhou. A teď já si řeknu, že chci nejprve udělat jenom jeden commit pro modulení a pak druhý commit pro změny. Tak já můžu říct, že chci git add pomočka patch a teď se mě to zeptá, jsou tady jako nějaké změny. Tak. A ono se mě to zeptá, jestli chci tyhle ty změny. Můžu se zeptat, jako jaké mám možnosti, ale si všimnu, že tady je jako nějaké esko, které řekne, že to můžu rozdělit na dvě části. Tak řeknu esko jako split. A tím pádem, už se mě to ptá, jestli chci přidat modulení, tak řeknu, že modulení chci přidat, ale že jako magickou funkci přidat nechci. A teď, když si podívám status, tak mi to řekne, mám nějaké změny jako přidané, ale pořád je kalkulačka modifikovaná, protože nepřidávám všechny změny. A teď můžu prostě říct, že jako kalkulačka umí i modulo. Všiml si, že tady je opravdu to modelení a že git div stále říká, že tady je nějaká ta magická funkce, tak řeknu, tak jako dám git add zase jako pomočka patch a tady už vidím akorát tady tu jednu změnu, tak ji přidám a zase i dám commit a že kalkulačka zná magickou funkci a zase, když si podívám do logu, tak tady vidím, že umí modulo, znám magickou funkci a že už jako žádné další změny nemám. A když se podívám na status, tak mi to prohlásí, že jako jsem udělal další dvě změny, tak je můžu pushnout, což jako třeba jako pushnu. Tak jako to jsou třeba jako takové jako věci, jak jde použít git praktičtěji. Pak třeba jako další věc, co je hezká, je takzvaný stash. A to, že na chvíli si chcete všechny změny uklidit, protože se chcete podívat na něco jiného. Třeba dejme tomu, že jako zase chci upravovat hello world a dáme tady, co třeba. Přidáme, aby Hello World taky dělal kalkulačku. Tak. Ale teď jako bychom se rádi podívali na to, jak bylo něco v minulosti. A kdybychom chtěli jako se prostě jen tak přepnout v logu, třeba jako dejme tomu tady někde k dokumentaci, tak nám to řekne, ne, to nesmíš udělat, máš nějaké změny. A my se třeba jako řekneme, že ty změny ještě nechceme komitovat. Tak můžeme použít takzvaný stash. Stash v podstatě udělá to, že všechny změny uloží někam vedle a nechávám prostě nějaký čistý adresář a teď se jako můžu přepnout do nějaké jiné větve. Tady se třeba jako podívat, jak vypadalo v té době Hello World, pak se zase přepnu zpátky do mastera a říct, že chci zpátky ten stash. A tady se mi vrátí zpátky ty změny. Mimochodem, stash nemusíte vrátit zpátky v aktuálním commitu. Můžete udělat i to, že jako vezmete změny, co máte v aktuální větvi, přepnete se do jiné větvy a ty změny vyhodíte ven. Tohle třeba jde udělat, když si třeba všimnete, že jste na špatné větvi a vlastně
chcete ty změny, aby byly v jiné větvi, tak můžete všechno stešnout, přepnout se do jiné větvě a zase to vytáhnout ze steše. Každopádně jako Git jako sám o sobě je velmi mocný nástroj a může se vám čas od času stát, že se vám něco jako strašně rozbije nebo prostě jako uděláte něco, co jste nechtěli a chcete to vrátit zpátky. Tak jako Git se spousty věcmi umí jako celkem vypořádat a celkem hezky to popisuje tato webová stránka, která se jmenuje Doháje Git. Pošlu do Discordu. Tak. A jako první věc tady třeba je tak třeba jako doháje. Něco jsem hodně pokazil. Nemá náhodou Git nějaký stroj času? No ano, má. Třeba jako tady můžu ukázat, že třeba jako, když se podívám do reflogu, tak tady vidím veškeré změny, které jsem jako udělal. Třeba jako i to, že jsem se jako přepnul z master do nějaké větve, pak jsem se z té větve posunul někam jinam, nebo že tady vidím jako nějaký commit, nějaké přepnutí do větve a tak dále. Takže jste schopni se jako nějak vracet v čase. Takže když třeba jako omylem smažete nějakou větev, kterou jste nechtěli, můžete se pomocí reflogu vrátit zpátky. Což jako třeba jako tady ukážu. Udělám jako úplnou jako pitomost a smažu si master git checkout a dejme tomu o nějaké tři komity zpátky. A teď si omylem smažu mastera. A teď jsem v obrovském pytli, protože se nemůžu připnout do mastera. A respektive tohleto se zrovna jako s tím uměl vypořádat, ale dejme tomu, jako, že uděláme jako něco jako fakt jako strašného. A chtěli bychom to jako vrátit zpátky. Tak tady jako mám nějaký reflog, který nám prostě říká, že bychom jako mohli tady jako říct, že jako se chci připnout jako do větve master, který jsem mu smazal, tak tady jako řeknu, že to je head a bylo to v čase jedna. Tak. Teď jsem jako v nějaké větvi, které je 6.1.0.1.bc, tak tady můžu zpátky založit větev master a všepnout se do ní. A když si všimnu, tak jsem zpátky ve větvi master. A akorát jako ta větev master jako nějak jako strašně nefunguje, takže můžu jako takže jako jsem si to nějak jako strašně rozbil. Tak jako jedna možnost je prostě celý ten repozitář zahodit a stáhnout si ho znovu. Každopádně jako někdy prostě, když se věci rozbijou, tak jako jde použít reflog. Stejně tak jako tady jsem jako ukázal jako jak jde udělat jako změna nějakého commitu. Commit amend taky jako použít na to, že jako změní popisek. Stejně tak jako třeba jako tady je příklad, udělal jsem omylem jako nějaký commit, který měl patřit do jiné větve, tak prostě můžu tu větev zrušit a pak teprve jako se přepnu do té nové větvy a pak znovu jako to commitnout. A tak jako dál jako si můžem jako se jako existují takovéhle jako změny teda možnosti, jak se vypořádat s tím, když jako se Git zblázní. Tak. Znovu se zeptám, máte nějaké jako další dotazy ke Gitu? Mě by tak trochu zajímalo, a jestli bys nám ukázal, jak tak základně se orientovat třeba v GitHubu. Nevím, jestli to přímo souvisí jako s Gitem, protože já jsem vždycky
tak nějak spojoval GitHub s Gitem, protože jsem úplně netušil, co to je přímo ten Git. Ale mě by zajímalo, když si třeba chci číst nějakou dokumentaci a otevřu GitHub a je tam 30 nějakých prostě složek, tak jak se v tom nějak orientovat, nebo jo. Jestli bys ukázal nějaké Jasně. takové typy. GitHub je nějaká jako nástavba nad běžným Gitem, která jako ti přidává jako možnost zobrazovat ve webu a jako možnosti pracovat s tím jako Gitem trochu lépe. Jedna z takových věcí je, že pokud existuje README, tak ti ho GitHub automaticky zobrazí. Takže jako můžeš jako udělat takhle dokumentaci, když uděláš README a GitHub ho najde, tak ti to i jako rovnou vypíše. Pak třeba jako můžeš udělat nějak, pak jako tady si jako můžeš jako dát jako nějaké, jako můžeš jako vytvořit jako nějaké problémy, které pak budou veřejné a jako na základě těch problémů pak jako můžou vývojáři něco udělat. To třeba funguje i tady, což se jako jmenuje úkoly. To pak jako předvedu. Se tak jako existuje jako nějaké požadavky na natažení, když řekneš, mám nějakou větev a chtěl bych ji dostat do mástra, prosím zkontrolujte to někde a pokud je to v pořádku, tu větev natáhněte. A pak jako tady existuje ještě jako wiki a nějaké takové další věci, které se už jako tak tolik jako Gitu netýkají, ale jako tyhle ty věci jako issues a pull requesty je něco, co se jako fakt hodí jako pokud jako na tom jako spolupráce více lidí, protože jako díky issues se pak jako můžeš dozvědět nějaké bugy, které si sám jako nenašel a pull requesty jako když můžeš jako použít, když jako někdo jiný ti jako nabízí, že něco naimplementoval, tak jako to můžeš prostě do svého projektu přidat. Takže třeba jako ukážu příklad tady, třeba jako vytvořím jako nový úkol, kde prostě řeknu název mocnění ve skutečnosti počítá XOR a protože padní mocnění je krátkrát operátor střížka je XOR. A jako vytvořím si jako takhle nějaký jako ten úkol. A tím pádem jako je jako vidět a jako na základě toho jako můžu pak jako nějak reagovat. Takže pak jako já prostě třeba jako ten úkol dostanu jako třeba dostanu e-mailem a tady jako vidím jako nějaký úkol. Tak to pojďme opravit. Takže otevřu si kalkulačku a tady opravím tady toto a teď dám git add kalkulačka.py git commit kalkulačka opravdu mocní a můžu tady jako zpravu ještě připsat, že opravuje to issue číslo 1. Mimochodem tohle je věc, kterou Git umí, že jako do commitu můžete přidat jako další dodatečné zprávy, které se jako neukážou tady, a když si pak jako rozklikneš jako revize, tak se to tam jako pak ukáže jako nějaký komentář. A speciálně GitHub jako pak umí jako z commitu jako najít jako nějaké takovéhle zaklínadla, kterým jako automaticky jako commitem řekneš, že jako to zachrání ten daný issue. Takže když tohle uložím a dám git push, jo, to mám zrovna rozbit, to mám tady zrovna rozbitý repozitář. Tak já jenom si to rychle opravím. Pomnu si že chci větev master. Dobrý, to mám teď snad nějak opravená. Tak a se zpátky na větvi master. Tak a mám tady hello. A mám tady jako ten nějaký commit kalkulačko pro pomocní. Tak taky jako
tak jako opravdu jako pošlu. A tady, když se podívám, tak si je to automaticky zavřené, protože tady jsem se odkázal na ten commit, tu revizi, tady jako kalkulačka opravdu moc ní. A tady jako vidím ten komentář a už se to jako automaticky zavře. A tím pádem, pak jako tady v revizích, můžu přesně vidět, že kalkulačka opravdu moc ní a že to je nějaký další komentář, který říká, že to opravuje tady jako tady tenhle ten issue a ještě jako nějaký jako další omluvný komentář. Stejně tak jako můžu rychle vytvořit nějakou větev a git push a pushnu ji. A pak můžu vytvořit požadavek na natažení, kde chci říct sloučit, že jako chci doma stranit něco natáhnout z větve, tak já tady rychle udělám nějaký commit. A print string tečka a chci ASCII tečka ASCII letters. Tak a uvidím tady jako abecedu, tak já to rychle commitnu. A dám git push. Tak a teď, když jako můžu vytvořit nový požadavek na natažení, kde chci tady z té větve jako natáhnout nějakou jako abecedu, akorát tady teď vidím, že ta větev je jako strašně pošahaná, tak já to rychle opravím. Git add abeceda. Git commit. A teď jako si můžu všimnout, že jsem jako sice restartoval commit a tak dále, ale protože se cítím být strašný rebel, tak tohle doporučuji nikdy nedělat, ale můžete prostě říct, nezajímá mě, že tímhle tím přepíši to, co je na repozitáři, že prostě to puším. A tím pádem jako jsem připsal komity a pokud si někdo jiný mezi tím stihl tu větev natáhnout, tak jsem to začne strašně rozbít, protože najednou začne dostávat jako jiné větve jako znějška, než co má on a tak dále. Takže tohle doporučuji používat. Každopádně teď, když si používám opravdu tady, tak tady už opravdu správně vidím, že tady vznikla ta abeceda, tak vytvořím požadavek. A teď mám jako tady ten požadavek na natažení, který jsem omylem nedodělal, tak napíšu, že abeceda je super. A vytvořím jako nový požadavek. A pak tady jako je nějaký požadavek na natažení, tady vidím jako abeceda, tak tady vidím jako zase nějaký identifikátor mřížka 2, na který se jako zase můžu v komitech referencovat, tak prostě můžu odpovědět, to se mi líbí. Komentuju to a pak to sloučím. Tak. A tím pádem to sloučím a objeví se to i v masterovi. A ještě mi to napoví, že možná chci smazat tu větev, protože už ji vlastně nepotřebuji, tak ještě smažu. A teď, když se podívám do zdrojového kódu, tak tady vidím, že jako proběhl nějaký pull request, a když se podívám tady do commitu, tak tady vidím tu abecedu. Akorát je tady jako nějaký ten zavřený úkol, takže takhle se dá třeba jako používat GitHub nebo GitLab nebo GitHub
nebo podobný webový systém na používání Gitu. Tak. A vzhledem k tomu, že jsme začali v 17.15, tak už uběhla hodina a půl a tím pádem dnešní přednášku uzavírám. A pokud byste chtěli slyšet o něco Gitu dál, tak teď ještě máte jako krátké dotazy. A pokud byste chtěli slyšet něco víc, tak si můžete říct o půlnoční přednášku, nebo respektive napsat do Discordu. Tak. No, já bych se chtěl teda zeptat, a kdo všechno třeba může takhle přidávat nějaké ty komity. Nebo jak funguje vlastně ta zpráva? Je tam jako, že někdo, kdo třeba celý ten repozitář vlastní a dává nějaké privilegia, nebo jasně. Jak to je? Obecně platí to, že Git sám o sobě je jako distribuovaný systém, pro který platí, když máš přístup do repozitáře, můžeš do něj komitovat cokoliv a je to pak jako na bázi důvěry. Ale právě jako takovéhle jako věci jako GitHub nebo GitLab fungují tak, že jako můžeš jako tím jako webovým systémem prostě explicitně říct, že někomu dáváš přístup jako dělat komity, ale pak jako komitování do Gitu a tak se obvykle řeší prostě systémem, lidem důvěřuješ. Takže jako třeba jako tady v tomto případě si jako to můžeš jako stáhnout buď jako přes HTTPčko, což by jako pak dostaneš pouze jako pouze read-only přístup do repozitáře. A respektive jako pokud bys měl jako účet a chtěl bys spuštěnout, tak se ti to bude ptát jako na jméno a heslo. A pokud zjistíš, že máš jako skutečně jako v tom projektu přístup, tak ti ten push dovolí. Třeba jako tady to můžu ukázat. Jako stáhnu si tady takhle ten GitHub, tady jako ten GitHub projekt Matrio. Takže si tady stáhnu ten projekt. A teď tady jako mám celý ten repozitář a rozhodnu se, že tady do readme udělám tohle. Jo, to si zase stěžuje, tak. Takže já a teď doufám, že to neprojde. Ale myslím, že by se mělo nastat něco takového, jako že to odmítne. Jo, ano, zeptal se mě to na jméno. Což když mu nedám, tak selže autentizace a nic se nestane. Ano? No, jenom jsem chtěla říct, že děkuji za přednášku, že možná opravdu začnu používat Git po tom, co už mám půl roku nainstalovaný. Jo, já už žádné otázky nemám, ale děkuji za přednášku, bylo to velice zajímavé. Dobře, tak jo, tak se mějte hezky zatím. Ahoj. Okay, ahoj.